Dobrý den, já vás vítám u druhé hodiny zeměpisu pro tento týden. Rovnou tady mám mapu západní Afriky a zemí kolem Gvinejského zálivu a potom tedy v povodí řeky Kongo. My jsme minulé v hodině, tak jsem vám pustil maličko video o Kapverdách, kde jste mohli vidět mé putování po tomto souostroji v Atlantickém oceánu. A teď už začneme postupně přes Senegal a města Dakar, Gambi, Gvinea, Bissau, Gwinea, Sierra Leone, Liberie, pobřeží slonoviny, Ghana, Togo, Benin, dále potom se vydáme do Nigérie. Do Kamerunu, rovníková Gvinea, pod tím máte Gabon. Odskočíme si tady malinko do um, zase Gvinejského zálivu na ostrovy um, Svatý Tomáš a Princův ostrov. No a potom nás tady bude čekat v povodí řeky Kongo, Středoafrická republika, Kongo a Demokratická republika. Kongo, ty tady ani nemám celé na té mapě, takže pojďme na to, pojďme postupně od Dakaru, ať to všechno stihnu vám uh, říci. Takže já jsem si pro vás připravil zároveň takovou prezentaci. Tady ty země znova máte hezky všechny vyjmenované. A pojďme, jak jsem říkal, první stát, který tam máme, Senegal. V Senegalu budu chtít, abyste si pamatovali, že hlavní město je Dakar. A kluci, všichni kluci znají určitě rally Dakar. To je známá věc, která se jezdila z paříže do Dakaru. Bohužel dneska je to nebezpečné, takže se uh, rally Dakar přesunulo nejdříve na, do Jižní Ameriky a dneska se jezdí na arabském polostrově. Ale původně se jezdilo do Dakaru. To že pohled na Dakar, je tam památník nezávislosti Afriky, obrovský monument, asi 50 metrů vysoký, který je nad městem. Tady jsem někde na internetu našel teda obrázky, protože jak jsem vám říkal v minulé hodině, já jsem tady v této části západní Afriky s výjimkou kapvert nebyl. Takže tady máme jeden pohled na um, Dakar, tady máte druhý pohled na Dakar, um, poměrně velká metropole západní Afriky, létají tam i mezinárodní lety. Uh, v Senegalu, protože Dakar je hlavní město Senegalu, tak v Senegalu byste našli také krásné pobřeží. Jsou tam národní parky, dokonce chráněné v UNESCO. Jsou tam hnízdiště ptáků. Celá řada ptáků z České republiky tak přelétají a právě hlavně v deltě řeky Senegal, což je poměrně významná řeka, tak je toto hnízdiště. Um, v oblasti Senegalu, tak je vnořen takový jeden stát, malý stát, jmenuje se Gambie, je podél řeky Gambie a tady máte vidět obrázky právě na tu řeku a z povodí je to hodně podobné, stejně zajímavé pestrobarevné lodě, které byste tam nalezli. Je tam také čilý cestovní ruch, v podstatě v celé téhle oblasti, když to povím, tak byste se mohli dostat pouze do dvou států, buď to na Kapverdy, anebo výjimečně se lítá do Gambie. Všechno ostatní země jsou prakticky bohem nepolíbené a prakticky neznám člověka, který by v těch zemích, možná ještě v Nigerii pár lidí bylo, ale jinak neznám nikoho, kdo by v této oblasti někdy byl. Těch důvodů je spousta. Jedním z nich je také, že v této oblasti byly, byla poměrně silná epidemie eboli. Já jsem vám k tomu samozřejmě připravil také poznámky a v těch poznámkách tak máte všechny ty jednotlivé státy rozepsané. Tak tady, obrázky v jednotlivých, teda o jednotlivých státech. Tady to máte psáno. Gwine aby se úplně přeskakuje, ale a Sierra Leone a Liberie, to jsou státy, kde byla vůbec největší epidemie eboli v dějinách. Bylo to v letech 2014 16 a bylo tam 30 tisíc e, mrtvých. Takže tady máme vidět obrázky. Víme, že to ebola je způsobená od Netopíra, to známe z loňských hodin, e, od Kaloně konkrétně, z loňských hodin přírodopisu společných. No a e, opravdu ta, ta smrtnost eboli je třeba 80%. Koronavirus teď má něco kolem 1%, takže ta, ta epidemie eboli to je mnohem ještě větší hrůza, než je právě koronavirus, který momentálně zažíváme. Pojďme na něco příjemnějšího. Přeskočíme teda tři státy, Gvineu, Sierra Leone a Liberie, kde tedy byla ebola a vydáme se do pobřeží slonoviny. Pobřeží Slonoviny, tak je nové hlavní město a tím je eh, Jamusukro, eh, v které je tato nádherná katedrála. Je to vůbec druhý největší eh, kostel na světě. On je hodně podobný eh, Bazilice svatého Petra ve Vatikánu, jestli jste tam někdo náhodou byli. Eh, tak toto je vlastně jeho replika, i když trošku eh, jinak postavená, a opravdu teda pobřeží Slonoviny chudá země a má druhý největší kostel světa to je hodně zajímavá věc. Jinak ale není ani tak moc známý Yamusukru, jako je známý Abidjan, Perla Laguny, jak se tomuto městu říká, přes 5 milionů obyvatel, moderní architektura. Jinak pobřeží slonoviny si budeme pamatovat ještě minimálně dvě věci. Jedna je, že to je největší vývozce vůbec Kaka na světě, kakaových bobů. Tady máte vidět, jak vypadají ty kakaovníky, tam vpravo nahoře. Tak když rozlousknete ten kakaový bob, jak to vypadá. Takže čokoládu velmi často možná máte právě z této oblasti světa, tedy z pobřeží Slonoviny. A druhá věc jsou to skvělí fotbalisti. Didier Drogba, možná kluci za sebou znát, skvělý fotbalista nedávných let a další, tak právě pocházejí z pobřeží Slonoviny. Přesuneme se na další neméně zajímavý stát, a tím je Ghana. Ghana má hlavní město Akra. Tady máte vidět obrázky z města. Vlevo nahoře je um, památník nezávislosti Ghany. Uh, Akra není ale tak zajímavá, jako to, že na pobřeží Ghany tak se nacházejí uh, nádherné pevnosti. A ještě než se k tím dostanu, tak jsem zapomněl, ale že v uh, Akře mají také nové národní divadlo, jaký jeden ze symbolů Ghany. A teď už k těm pevnostem, protože ty jsou na seznamu světového dědictví UNESCO. A mimochodem, tak prostě uh, vlastně je to památka na koloniální časy, kdy tady si hlídali obchod s otroky a vůbec před piráty a podobně. Tak Portugalci, po nich potom Nizozemci, dokonce i Skandinávci se tam dostali, tak stavěli. Takovéto krásné pevnosti, takže kdybyste tam někdy jeli, tak byste třeba tyto krásné pevnosti mohli uh, obdivovat. Přesuneme se do vedlejších dvou státečků, tedy do Beninu a Toga. Zvláště, pro nás, ten Benin, tak je známý díky svým maskám. Tady máte vidět krásné různé druhy masek. Dokonce tam bylo dříve Beninské království, kde byly takto, tak vlastně v tom království bronzové plakety. Já třeba, když jsem byl v Britském muzeum v Londýně, nebo kdybyste byli v Louvru, v v Paříži, tak byste tam našli právě tady tyto plakety z toho Beninského království. To je docela jako známá věc, prostě to bylo obložení toho královského paláce. Takže to si vám pamatovat k Beninu a Togu. Mimochodem ještě jedna věc, aby vás mohla zajímat. Tam mají hodně oblíbené vůdů, tedy hodně si tam oblíbili uh, ty praktiky vůdů, panenek a podobně, tak to platí pro tuto oblast světa. Jenom abyste uh, si to trošku představili. Jedna z nejdůležitějších zemí západní Afriky kolem Gvinejského zálivu, tak je Nigérie. Hlavní město Abuja, uh, moderní zase hlavní město, nedávno zřízené, tam je takový symbol Zuma Rock, taková velká žulová skála, která je nad městem. Ale jinak je tam největší, nejlidnatější město tady této oblasti a to je Lagos. Má snad už 20 milionů, já vím, že jsem vám říkal, že největší město Afriky, že je Káhira ale dnes se udává, že možná Lagos už je větší jak Káhyra. Prostě obrovské město, ona i Nigérie samotná, tak má přes 200 milionů obyvatel, to znamená nejlidnatější obla země celé, celé Afriky. Uh, k Nigérii si budeme pamatovat, že je velmi dobrá na ropu a zemní plyn. Díky tomu také Nigérie je velmi bohatá, nebo patří mezi bohatší státy v oblasti Afriky. Má ale také své problémy, protože v Nigérii je islám a na severu tak jsou islamistické skupiny. Známá je skupina Boko Haram a tato islamistická skupina tak v roce 2014 unesla téměř 300 dívek. Po celém světě pak byla velká taková uh, akce, kdy všichni říkali přineste nám naspátek naše dívky. Do dneška je nevrátili. Spousta jich těch školaček jsou ještě touto islamistickou skupinou a vězněni. Pojďme na hezčí věci. Z Nigérie se vydejme hned vedle do Kamerunu. Kamerun je jedna z mála hornatých zemí v této oblasti. Všechny ostatní země vlastně tak jsou spíše rovinaté v povodí velkých řek a podobně, ale Kamerun má hory. Vpravo nahoře je špička hory Kamerunské. Kamerunská hora 4095 metrů. Vidíte, že tam mají různé skalní útvary, spousta krásných národních parků. A jinak Kamerun bohu zná zase kluci. Kamerun má skvělý fotbalisty i fotbalistky. Tady máme třeba na obrázcích. Jak jsem říkal, na chvilku se vydáme také i na ostrovy. Pro mě důležitý ostrov, protože svatého Tomáše, já jako Tomáš jmenující se, tak ten ostrov mám rád, ale nikdy jsem tam samozřejmě nebyl, i když bych se tam určitě rád podíval. Vidíte krásné uh, obrázky pláží. Teď jsem četl zrovna, že to docela tento stát je na vzestupu, a že se tam staví rezorty a že se začíná cestovat na uh, ostrov svatého Tomáše a na princův ostrov, který tomu patří, takže třeba někdo se tam jednou vydáte nebo i já na tyto krásné pláže. Takže to se pamatoval malinký státeček v Gvinejském zálivu, uh, svatý Tomáš a princův ostrov. No ale zpátky na pevninu, vydejme se do povodí řeky Kongo, což je právě tedy poměrně rozsáhlá část. Uh, Tady té západní Afriky, um, to je opravdu veletok, my jsme si říkali, že po Amazonce je to druhá nejvodnatější vůbec řeka celého světa, nejvodnatější řeka Afriky, jsou tam na ní dokonce vodopády, slavné Stanleyovo vodopády, které jsou kousek od města Kisangany, to je druhé největší město v Demokratické republice Kongo. A tam vidíte rybáře, jak tam takto chytají ryby. Ty vodopády mají tak největší prutok bez na světě. No, prostě významné místo. Ale bohužel, bohužel málo dostupné. V té oblasti končské pánve tak jsou gorily. Gorily nížiné i také horské, ty jsou na horách, ale gorila nížina je tam poměrně často, tu byste našli třeba už i v Kamerunu, v Gabonu uh, a v dalších oblastech tady této části uh, Afriky. Uh, zároveň tak v těch pralesech tak je okapy kriticky ohrožená, taková to zvláštní uh, malá žirafa. Uh, no a když se podíváme na samotné země tam, tak já vypustím úplně Středoafrickou republiku, nebo právě už zmíněný Gabon, nebo uh, řekněme také i Kongo, je ta jedna část. Nejdůležitější zemí z této oblasti je Demokratická republika Kongo. Dnes se říká Konská demokratická republika a tam má hlavní město Kinshasa. Tady máte vidět pohled na Kinshasu, zase obrovské město, um, spousta milionů obyvatel, s tím, že přelidněné město, Velmi chudé. Problém Konga je, že tam je občanská válka, spousta e, různých vojenských skupin a do té oblasti na ty krásné gorily, okapy, e, na vodopády a další věci. Tak se jen tak bohužel e, nepodíváme, ale doufejme, že ta situace tam utkuchlidní. A tady na závěr, tedy právě zhrnutí e, té Demokratické republiky Kongo. Vaši rodiče to budou znát možná pod zkratkou ZAIR, jak se dříve této oblasti říkalo, tak máte. Takže. Tolik vlastně všechny ty země, tak jak jsme si říkali, končíme tedy někde tady už skoro mimo mojí mapu v té Končské demokratické republice. Znova vracím se ke Kamerunu, kde máte vidět tu jedinou vysokou horu, tedy 4095 metrů vysokou kamerunskou horu. Tady jsou tedy ty ostrovy Svatý Tomáš a Princův ostrov. Nigérie, vidíte tam červeně vždycky označený, kde je hlavní město, Lagos potom tak je tady, jo, to velikánské malé státy, to go Benin, Ghana s těmi svými pevnostmi, pobřeží slonoviny s tou obrovskou bazilikou, tady země, kdy byla Ebola a začali jsme v Dakaru s tím slavným relí. Takže tolik ode mě všechno, hlavně se ty země učte, kde jednotlivé jsou, protože, jak jsem říkal, slepá mapa vás nemine, to prostě nějak vymyslím, aby jsme jí, i kdyby byla distanční výuka, abyste ji dostali. Mějte si na hezky a zatím ahoj.